Zdravím vás u dnešního videa, nudíme se spolu pro vaše miláčky, tablety a tyhle ty. Za mikrofonem Maser, anebo jestli chcete Maser.cz, to se rozhodněte sami, u Zombie Derby. V této hře, o co se jedná, tak abych vám to stručně a zkráceně vysvětlil, koupíte si autíčko, teda jedno dostanete zadarmo, ale pak máte tady modrou červenou šipku, když budete posouvat, já vám to ukážu. Tak si můžete zakoupit po čase další. V této hře, abych byl úplně přesný, se jedná dojeďte co nejdále a sejměte co nejvíce zombíků. Hra je hodnocená 4,1 bodu, nebo jak bych to vzal. Jak vidíte, už jsem ve hře trošku hrál. Koupil jsem si, abych měl větší kapacitu, více benzinu. Taky jsem si koupil vlevo dole, jak máte ten samopal, nebo jak bych to nazval, vpravo dole máte nárazník. A nahoře vpravo mám taky motor, vlevo nahoře máte turbo, boost a tak dál. Taky si vylepšujete kola. Můžete si vpravo dole vedle go, máte skin, který si můžete zakoupit. Celkově hra se dá odehrát jenom za herní měnu a jdeme do hry. A ještě abych nezapomněl, tak jsou tady trošku lagy a lagovalo se mi to, tak se nezlobte. Příjemnou zábavu. Pump the bass, scream of speakers on that bass.
Takže jo, teď se podíváme na ten, ty reklamy si nevšimejte, podíváme na ten vozový park a pokud se vám video líbilo i s hudbou, budu velice rád, když zanecháte komentář, like, odběr, třeba když budete chtít. Dokoukejte se a já se s váma rozloučím. Takže bavil jsem vás, nebo pokoušel jsem se vás pobavit a zase u dalších videích, let's playů a gameplayů, třeba i těch nemluvených. Čauky a díky moc.